Jo. Jak to teče. Tepic. Tvoj. Ty to je taky tady. Není vůbec. Až zastaví s tím to půjde. Ale jak to hrát? Teda si to jede v vodě jak jabko. Takže to je jak jabko. To je hnus, vole. To je ségra. Ty vole. Je to lepší. Mluvit, že to je hnus. Je to lepší. To bylo lepší s pomerančem. Tvoj. Je mu to jedno, vole. Až s tím malým, s tím velkým se to zastaví. Ty dva seš za ní. A mi potom řeknete, jo? No já mám ještě půlku. To dáš. Jsi červený jak rák. Jeden whisky. Třeba to asi nedám. Já jsem se to tak do trek. Stopnout? Počkej. To stopí.